Hele, dědo, tak co? Co to bude? Proč jedeš v levým 20? Proč brzdíš do zatáčky, ty vemeno? Bože můj, ty vole. No, tak jako odbočuj, prosím tě, odboč. Odboč, buď tak hodnej, tak jeď doprava. No jasně, ano, děkuju, že jsi mi dovolil tě předjet. Teď je asi 90. Po 450 metrech detekce jízdy na červenou. Hezky ho vybrzdil. Hezky si tam hezky si nezastavil. Hezky si nezastavil na stopce, ty blbé vole. Ty vole, kde jedeš, ty debile, ty vole? Strašný, kurva. Ty vole, a už projeď, ty vole, hlavně. Je pozor. Můžeš mi dávat směrovku. Jestli se na Ukrajině nebliká, tady ano. Jo, a ještě na červenou se tady nejezdí. No, panečku, 3 auta v sobě. Thank you.
co to tady vyvádíš, ty mongole, ty vole. Odkud jedeš, ty vole, z jednosměrky, ty frajere. Pěkně si nedal přednost, ty. To není možný tohle. Hezky stavil autoškole. To víš, že jo. Kolečka kolala, vole. No, tam je právě zákaz vjezdu. Zákaz vjezdu je tam. Máte tam zákaz vjezdu, frajeři?